Ostrovský Macík buduje ve spolupráci s věznicí Ostrov naučnou stezku o koních v Horním Žďáru. Na 7-kilometrové trase je k vidění 12 cedulí mapujících vývoj, život a využití koní. Trasa je vedena podél pastvin ostrovského Macíku. Lidé si zde mohou prohlédnout různá plemena koní, ale i jiná hospodářská zvířata. Stezka má zatím dokončen základ, který je za pomoci finančních prostředků z různých projektů zatraktivňován. Nyní může veřejnost stezku podpořit svým hlasováním, a to až do 31. května v dalším z projektů na uvedených stránkách.